začátku poprosím laureátku o krátké slovo, několik témat, která bude prezentovat během debaty rozšířit vedlivosti. Debata pak bude pokračovat na zemáme tady a někdy po hodině podle toho, jak bude cítit, se ta debata otevře i pro všechny přítomné. Jsem moc rád, že tady máme laureátku, na poslední chvíli jsem nevím, jestli přijde, jsem z toho šťastný, že tady je. Dnes, ještě bych připomněl, ta debata byla, už je to 13. debata, ta debata byla zamýšlena vždycky jako už teda zakladatel pod předsedkyní nadace Vize, tak má návrhu, jako jakýsi dárek k narozeninám, intelektuální dárek k narozeninám, tak doufám, že se nám to podaří udělat. Pan prezident není přítomen, protože dneska má narozeniny a myslím si, že bychom mohli jednak mu takhle na dálku, i tak třeba úplně poděkovat za všechno, co on pro nás udělal a vyslovit přání nebo prosbu, aby Bůh všemohoucí, anebo anglicky řečeno bohové, ke zdravému rozumu i zdravé tělo přidělit. Totéž přání je samozřejmě přesně doslova i pro laureátky s tím poděkováním, s tím jistou prosbou, ale ten potlesk, na ten potlesk si musí počkat, až to odpoledne. Takže já bych teď představil velice stručně účastníky debaty. Pokud udělám nějakou chybu, tak předpokládám, že to potom se napraví nějak to. Já začnu třeba tady paní profesorka Bartlomet, která je, jestli se nemýlím, působí na Masarykově univerzitě, hodně nad seminářem pro dějiny umění a soustředí se na umění středověké, ale pokud jsem kutiny znám, které velmi dobře se objevím, že jsou umění současné. Pak je pan profesor Vojtěch Lahoda, který je v Ústavu dějin umění Akademie věd České republiky, ale působí samozřejmě na Filozofické fakultě. Ta oblast, kterou on se zabývá, je oblast řekněme moderní avantgardy, tak zvláště 30. let. Já to sleduju trošku zpozdálí, ale jak si velmi ocenuju, nebo velmi si vážím takový věci, jako byla třeba byl ověřena autem Grubera vlastních krámy, tam jste byla prostě skvělá, abyste se na ní podíral. A paní docentka Ptáčková, která v její oblast je teda scenografie, tam je možná, že to není úplně, aspoň si myslím, že to není úplně známo. V roce 1963 vydal divadelní ústav knížičku, která nese název Josef Čepek a která má dva autory. Nejsou to spoluautoři, každý je napsal samostatně. Jeden je Václav Havel a druhý je paní Věra Ptáčková. A aby toho nebylo ještě dost bibliografii a scenografii, soupis, který tam je, udělal pan doktor Halík, otec Tomáše Halíka. Tak to asi potom nechám využít situace, nechám si to podepsat. Se zpožděním, značným zpožděním. No a pak pan docent Zdeno Kolesár, který je působ, to jsme na té taky slovenské straně, já jsem moc rád, že tady jsou na Vysoké škole výtvarných umění v Bratislavě. Myslím si, že i na Brně působila na Univerzitě Tomáše Bati. Ta oblast jeho je v Praze. Taky v Praze, že? Ano. No, tak to vidíte. Tak ta oblast jeho je teorie a dějiny designu. Monika Mitrášová, kunsthistorička a speciálně architektury, v současné době je kurátorkou sbírek architektury Slovenské národní galerie, jsem moc rád, takže je tady jak si zastoupený celé spektrum. No a pana docenta Šeplíka snad nemusím představovat ani dál jeho zásluhy o české, ale i slovenské, ale zvlášť české, teda výtvarné umění za posledních několik desetiletí jsou veliké. Jsou ještě souvislosti, jestli bych chtěl upozornit, že tady je knížka, která bude k dispozici, tu knížku sestavená z textu, některých možná už ne polozapomenutých, ale tím lépe, že tady jsou, kterou se ty texty sestavil do celku, velmi hezkého celku, syn paní doktorky Mojžíšové, pan docent Mojžíš, který tady je přítomen, za tomu také děkujeme. A
Já myslím, že celkem nic dalšího, teď jenom malý pokyn, ještě když to spustíme, jenom kdybyste si zapnuli vždycky, když budete mluvit ten mikrofon a pak ho zase vypnuli. Já to trošku budu na to dohlížet. A při té vlastní debatě potom, která bude, tak musíte vyčkat až na mikrofon. Tak já myslím, že takové ty hlavní věci jsem asi si odpěl, už to nebudeme nazdržovat. Já to poprosím vás, paní. Vážení priatelia, sa musím na začiatku ospravedlniť, som prešla ťažkou chorobou a do poslednej chvíle ani som nevedela, či budem môcť prísť. A preto sa budem trošku opierať o papier. A to nebude to, čo sa očakávalo, ale chcela by som tu povedať jeden príbeh, ktorý sa viaže v takej štúdii alebo článku na začiatku tejto knižky. Ten sa volá O pôvode umeleckej kritiky, že ako k nemu došlo. Písal sa rok asi 1971 alebo 2. Pracovala som na akadémii v ústave dejín umenia a starého riaditeľa vyhodili, ako bolo zvykom. Prišiel nový, dočasný a mal pocit, že si musí nejako upevniť stoličku pod sebou. Tak nás volal všetkých asi piatich, ktorí sme sa zaoberali moderným umením a dal nám novú úlohu skritizovať kritiku a kritikov 60. rokov. No, mne sa tá téma nepáčila a ja som to odmietla. Moji kolegovia boli ticho, nepovedali ani áno, ani nie. Pri ďalších sedeniach znovu, až nakoniec prišla hrozba, že keď teda nie som ochotná, tak niekoho ochotnejšieho treba privolať na moje miesto a ja ho stratím. Keďže ale môj muž bol už vtedy vyhodený z práce 2 roky, tam mali sme 3 deti, tak som začala rozmýšľať, či by sa z toho nedalo nejakou socťou buď vycúvať, alebo to ani nie je práve, že pri tom zostať, ale nie tak, ako to on chcel. A našla som tú cestu predsa len v dejinách. Tak som si povedala, keď sa má rozmýšľať o kritike, tak sa vynorí pred nami ten bodlerovský otáznik, ten strašný otáznik, ako on hovoril, ktorý znie, čo je kritika a ktorý doplnil Václav Černý, k čemu je na svete. A nasledovalo presvedčenie, že bez takýchto či podobných otázok sa nedá o kritike uvažovať, že treba mať nejaké východiska a keď som s tým prišla, tak sa ukázalo, že ten núdzový východ tu je a ten návrh prešiel. Vtedy som zistila, že je strašne málo historickej literatúry alebo historiografickej literatúry o kritike, ktorá je publikovaná knižne, pretože dostať sa k žiadnym prameňom, to som nemala ako, cestovať sa nedalo a u nás to tiež nebolo. Niečo som našla v Prahe, ale málo. Ukázalo sa proste, že existujú o dejinách kritiky 4 práce. Jedna najstaršia Dresdnerova z roku 1915, tá je z nich najlepšia a myslím, že je neprekonaná, aspoň teda bola do tých čias, do tých 70. rokov. Dikmost kritiky a Geschichte und Theorie. Sa volá, potom bola ďalšia Venturiho, ďalšia Dippera, to je sovietský bádateľ, a ďalšia Grassiho, taliansky. Aj dve z nich ostali, aj Dresner, aj Grassi ostali nedokončené, napísali iba prvú časť toho, čo mienim. No a
Ale ešte väčším prekvapením pre mňa bolo, že tá umelecká kritika, ako ju chápeme dnes, vykazovala neuveriteľné analogie s vtedajšou dobou, to znamená to, čo sme prežili za komunizmu, alebo bolševizmu skôr. Ukázalo sa jednak, že pojmom kritika, ako vznikol a jeho nejakými dejinami sa medzi prvými zaoberá až v 60. rokoch René Bellec v svojej knihe The Concept of Criticism. A to bolo tiež prekvapivé. Ale k tej analogii. Tí historici kritiky sa zhodnú v tom, že sa začínala, že jej koliskou bolo Francúzsko 17. storočia, najmä doby Ludovita 14., keď s tým jeho L'Etat, ako tou presnou definíciou absolutizmu, o ktorej sa hovorilo, že to je prvá podoba moderného štátu, ktoré vtelenie také. A tento absolutizmus sa prejavil nielen v oblasti ducha, ale aj v oblasti reálneho života. A táto metóda sa stala vo Francúzsku klasicizmus jediným prejavom správneho vkusu. A teraz som si položila otázku, alebo nie len ja. Ja som to, je to v podstate, no nič, pojde mňa, ale... Tak otázka znie, ujal sa klasicizmus vo Francúzsku tak rýchlo a tak úplne preto, lebo svojim klangu Clarté a Bienséance veľmi vyhovoval francúzskému duchu, alebo prevládla idea zvrchovaného rozumu aj v umení, aj v uvažovaní o ňom, vďaka géniovi Descartesovmu. A na toto treba hľadať odpoveď v oblasti života. Keď vtedajšia moc chcela, aby jej umenie slúžilo, aby slúžilo tej klasicistickej idei, musela dať umelcom k tomu priestor, to znamená, musela prísť s novými inštitúciami. A tu je častočne pes zakopaný, lebo rozhodujúci krok smerom k tým novým inštitúciám alebo novej inštitucionalizácii umenia vykonala Kráľovská akadémia v Paríži. Tá sa stala hlavným spojivom medzi umením a mocou, umením a štátom. Dostala a prijala, to sú myslím veľmi dôležité slova, keď to potom porovnáme s tou budúcnosťou, úlohu arbitra, ktorý rozhodoval podľa diktátu z dvora kráľovského o všetkých veciach týkajúcich sa umenia a umelcov. To znamená, jednala o posude umeleckých diel a ich autorov. Od dvore poskytoval peniaze, za ktoré ona mohla financovať ceny a odmeny pre umelcov, penzie pre umelcov, výstavbu ateliérov alebo prenajímanie ateliérov, problémy, ktoré sme mali a snad máme aj až do dnes. A bola pritom oveľa dogmatickejšia
fanatickejšie a servilnejšie ako predtým akadémie v Taliansku, ktoré tomu predstavili. No a takto vstupovali do umenia dovtedy neznáme praktiky. Akadémia dodávala umelecké diela kráľovskému dvoru za tie prostriedky, ktoré jej on poskytoval. No a kritický zreteľ sa v uvažovaní o umení v našom ponímaní nemohol objaviť vôbec. Jedine vtedy, ak sa pomeriavalo alebo premeriavalo umenie súčasné s teóriou alebo ideológiou klasicizmu alebo antiky. A neskôr, keď už nevládol Ludovít 14, ale tie nové veci, a dvor už schudobnil, nové veci išli ďalej, pretože umenie, ako všetci vieme, už nebola taká dôležitá ideológia náboženská, ale na predné miesto sa dostávala ideológia štátnej vznešenosti a veľkosti. A takisto umenie sa zbavovalo náboženských tém a postupne strácalo objednávateľa, tiež vieme. A možno nie je až také známe, že alebo je vlastne, že tým miestom, kde keď už neboli, alebo čím menej objednávok, tým viac potrebovali nejakú príležitosť predstúpiť do svojim dielom pred potenciálneho kupca. A týmto inštitútom boli výstavy. Tie výstavy sa stali tak významnou vecou, že v Paríži na otvorenie napríklad Salona v roku 1736 bolo polovicu obyvateľov Paríža podľa štatistík, ako sa zistilo v jednej dizertačnej práci. A o pár rokov neskôr bolo počas jednoho salona, ktorý netrval príliš dlho, 1 000 000 divákov. A tam sa boli na tom najvyšších spoločenských vrstiev, až úplne chudobných, jednoduchých Parížanov. Viedli sa tam debaty o tých výstavách a tam vznikla tá potreba o tom písať alebo čítať to, čo sa hlavne čítať, to, čo sa napísalo. A to sa stalo v novinách. Ale tá moc ešte bola dosť silná na to, aby do novín nemohli prejsť žiadne informácie, ktoré by boli kritické. Ak sa to podarilo, že niekto tam také niečo prepašoval, tak za to bolo, a to písal sovietský autor, za to bolo väzenie, určené taxi, jeden deň, týždeň, alebo zákaz písania na jeden rok do nových uverejňovania. Takže prísne postihy. Tak ja myslím, ja to hovorím aj preto, že ten môj článok, ktorom to bolo, si jednak ho nikto nečítal, myslím si, on vyšiel, to sa celé nekonalo, čo malo byť tá kritika. Našťastie tých 60. rokov, iba ja ako poctivec som to preštudovala a napísala a strašne sa mi to páčilo, že tie absolutizmy sú vždy rovnaké. To si nikto nevšimol, alebo veľmi príbuzný. To, čo sme zažili v 50. rokoch a v podstate znovu v čase Husákovskom, bolo to isté. Dneska sa tým badatelia už zaoberajú viac. Mne sa dostala do ruku, ja som si v Londýne knižku
Richarda Wigleyho, mladého anglického historika, ktorá sa náhodou volá tiež podobne, ktorá je z 93. roku a volá sa The Origin of French Criticism. A tá celá hovorí o v podstate o cenzúre. Je to dosť celkom rozsiahla knižka, nejakých do 400 strán. A zaoberá sa tým, že aj vtedy, keď už vo Francii sa dostával do popredia v meštiach a v ekonomii už má to svoje miesto, ale pokúšala sa to dobiť ešte aj ducha, ako o tom pekne písal Jan Patočka v úvode Gehegovej, myslím, estetike. Tak okrem toho, okrem tých novín, ktoré teda boli tak oficiálne, začali vznikať oveľa slobodnejšie brožúry. Ale ukazovala sa už vtedy a teraz v tejto práci a možno v ďalších oveľa viac, že tie brožúry boli tiež cenzurované a veľmi prísne a že táto cenzúra platila aj na dovážané, do Francúzska dovážané knihy z iných krajín, ktoré častokrát zhávali už na hraniciach. Takže to by tak asi bolo zhruba na úvod, alebo na okraj tej práce, že sú niektoré veci, ktoré sa nemenia v oblasti, napríklad tejto disciplíny. Ďakujem zatiaľ. Já také moc děkuju. Je to první kapitola té knihy a je opravdu pro mě byla velice objemná. Možná, že bychom tu debatu mohli právě začít tím obecnějším tématem. Má dvě soužky, jedna se to teda týká kritiky a druhá se týkala cenzury nebo vnitra postavení kritiky. Možná, kdybychom, já zkusím to trošku zjít obecněji, ta kritika je z řeckého krinein, které znamená především rozlišovat. Třeba krinein, karpon, těkají, achnas, je oddělovat zemi od plev. Čili to poslání té kritiky je oddělovat pravdivé od nepravdivého, pravdu od lži, ale také umění od kýče, a to je to základní. A s tím je spojená otázka, kterou také to navrhu pro tu debatu, test kritéria, podle kterého to máme udělat. Všichni to užijí po nějakých kritériích, přidělí tomu nějaké body, tam je uvedeno, jak někdo přiděloval body, 18 bodů, dostal si nupenc, celá škala, jak to budovali nějak. Takže tam je otázka toho kritéria a s tím spojená druhá otázka, podle jakého kritéria máme ta kritéria vybírat. Takže jsme v tom nekonečném regresu. A je jasné, že buď se to zastaví prostě tím, že se řekne, že toto je to kritérium, pak jsme v oblasti ideologie a máme problém s cenzurou. A nebo teda se pokusíme to vypořádat se s tím teda osobní odpovědnosti za to kritérium, které přinášíme. Čili myslím, že to téma kritéria a kritiky je obecné. A zrovna tak to téma toho rozumění. Zase, kdybych to jenom trošku malinko chtěl přece z hlediska, řekněme obecnějšího, říkám vám, že když mě někdo dá nějakou větu, tak že mě nedá moc velkou práci, abych ji našel takový kontext, ve které ta věta bude prostě naprosto hovat. To tež můžu udělat pro cokoliv jiného. To je něco, co samozřejmě také předmětem výcviku, třeba část scientific training, má tuto povahu prostě trvat na nějakém kontextu. To rozumění je něco jiného. Já mám větu, které nerozumím jiného člověka, umělecké dílo, verš. A to rozumění, že se mně podaří najít kontext, to je celý jsou semantickou síť, ve které tohle to bude dávat smysl. Toto je poslání vzdělání. To je to nedorozumění, které nepřetržení. Probíhá v tom, že se, co se mají naučit. Nic se nemají naučit. Nebudu to. Trošku jsem jenom chtěl to vzít obecně, tahle ta témata. Ale myslím, že to natolik bohaté, že se teď povrátím na vás, kdo se do toho pustím. To jakkoliv. Ano. Já
Myslím, že když si člověk přečet, já to čet poprvé v této knižce, tak je to ohromně poučný pro historiky umění a i pro filozofy. A jenom jsem chtěl spíš v této souvislosti říct, že je radost číst texty Ibi Mojžíšovi, protože jsme je četli už dřív, promiňte, že odskakuju od tématu, a protože mají vždycky hlavu a patu, jdou nebo pokoušet se jít k podstatě otázky a hlavně, když tady vidím slovo kritika, tak vždycky jsou to taky dějiny umění. Já ve vašich textech ten rozdíl nějaký markantní nevidím. A to je podle mého názoru to pozitivní. My jsme poprvé se spolu setkali, vy to ani si možná nepamatujete, když jste psala v roce 64 pro výtvarnou práci kritiku, respektive recenzi Vaculíkovy výstavy Generácia 19. Povedal, že to je nevědecké zprekočení. No ale tehdy jsme byli celý šťastní, že prostě tato záležitost vyšla, informovala tu obec, která se uměním zabývala, a to, je-li to nevědecký, tak recenze těžko se musí nutnit do vědeckosti. Já bych chtěl ještě k tomu říct, že to jsem řekl už dřív samozřejmě, a že jsem si doslova mustíroval třeba statí o Giacometti, nebo o Paštékovi a ve Fulovi, který jsou v této knížce. A činím vás všechny na to pozorná, abych řekl staročesky, že prostě to stojí za to, že vám to přinese velký uspokojení spirituální a i odborní, protože tam jsou některé postřehy, například ten důraz na vidění, který se ve výtvarném umění tak často přechází jako jakási taková samozřejmost, a přitom paní doktorka Mojžíšová toto právě zdůrazňuje. A je to moc dobře. A ten bezpečný postřeh po některých otázkách je mě prostě strašně oslovuje a líbí se mi. A ještě navíc i ta schopnost vyjádřit zkratkou něco, co má obecnou platnost. Já jsem si vybral a potrhnul jeden odstavec z té statí o Paštékovi. A prostě vám závidím, že se vám podařila ta formulace. Byl v té době v 60. letech, a to se potom opakovalo v 70. letech, jak vyjádřit prostě ten zásah, který ty generace, které nastupovaly, jak jim jako ustřihnul křídla, někdy i ustřihnul, ale jindy zase naopak byl povzbudivý. A já vám to s dovolením přečtu. Pravda, málo co se tehdy může zjevit naraz a v jasném světle. Nejprve přicházejí neočekávané politické otřesy, mluví se o 50. a 60. A jen postupně se vlny uznání šíří od místa, kam dopadl kámen. Je to samozřejmě metafora, ale ohromně přesná, která se dotýká situace daleko širší. Tak to jsem chtěl jenom podtrhnout. A zrovna tak v
roce 68, kdy jsme jaksi hledali všechno, co nás oslovovalo, a hlavně proto, že jsme měli víc prostoru v závorce svobody, tak napsat stať politika je moderní osud bylo nejen odvahou, ale i velkým činem. Já se trochu pamatuju na to, když to bylo publikované, a hrozně jsme si to pochvalovali, že to paní doktorka takhle napsala. Tak promiňte tento osobní vstup do obecných otázek, který pan doktor Fiala nám uložil. Děkuji. Ještě k té debatě samozřejmě budeme dodržovat, ale chtěl bych říct, že budeme dodržovat nějaké pořadí, ale laureátka má absolutní přednost kdykoliv zasáhnout do debaty. Ale ještě si dovolím, protože v této souvislosti připomenout, že tato cena od samého začátku je chápána jakožto cena ocenění nikoliv za jaksi ani za psychologii nebo za konzistory. Je to za to, že ti, kteří to dostávali, byli schopni toto přesáhnout. A jestli teď to tady zaznělo, nemusím to dál rozmazávat. Je to jako to v té pohádce, ti, kteří se dostanou do toho jeho království, ti, kteří tam zůstanou, je to fajn. Ale pak jsou ti, kteří se vrátí zpátky do té vesnice, aby do té našeho světa, přirozeného světa, aby nás informovali o čem si víc než o své zkušenosti, která tam byla. To teď zaznělo. Za to moc děkuji, za ten úvod. Já si něco dělat tomu? Ne. Takže můžeme se teda vrátit k té otázce toho poslání kritiky v té obecnější podobě i toho, té otázky těch kritérií, jestli někdo k tomu by něco chtěl jinak. Ano. No. Já jsem se k tomu dostala, vlastně jsem se kritikou, já jsem se kritikou nikdy nezabývala, mě vlastně jednou zasáhla mě ta Jana Grossman, který mi řekl, když chceš něco kritizovat, a nepoužil možná slovo kritizovat, ale v podobném významu, musíš to pochopit. Vypadá to, že to je velice samozřejmé, no, já jsem si uvědomila, že to pro mě tak samozřejmé nebylo, když jsem měla psát nějakou zprávu o něčem, tak jsem to napsala tak, jak já jsem to viděla, jak já jsem si vyčetla, prostě já píšu o divadle nebo o scenografii, jak jsem si vyčetla tu divadelní interpretaci a v životě mě nenapadlo, abych se zabývala tím, jak to oni mysleli, když já už jsem to taky dobře myslela. Takže mě to, to je taková věta, která mi teda zůstala a napsala jsem takovou prostě protivu taky do Bratislavy takový jako povídání, kde jsem se na tu kritiku zaměřila a vím, že jsou nějaké věci i v dějinách umění v podstatě, které mě máčily, nebo které mě naopak zaujaly a které jsem nezapomněla. Já v roce 1956 napsal Žid Leonide Somi v dialogu o vlastnostech jemišních výprav, já to musím přečíst, a zdůrazňuje v nich přirozenost, to tež, co zdůrazňuje v podobné době Hamlet, to tež prostě přirozenost, prostě Tomáš Akvinský, všichni prostě, a každý ji vidí úplně jinak. A tento pán říká, může být pěkné vidět na scéně otevřený, dobře zařízený pokoj. Může to být pravděpodobné, jenže pokoj bez přední stěny a jinak se to dělat nedá, je něco zcela nepřirozeného. A já jsem si řekla, že lidi byli vzdělanější než já, nebo než my všichni dohromady. Oni byli opravdu vzdělaní, měli daleko víc času, než máme my o tom přemýšlet a on napíše takovou hloupost, která vůbec hloupá není. A měli bychom možná i my sami přemýšlet o tom, kde my jsme přirození, tak staromodně nebo nestaromodně až kdyby nebyl konec světa brzo. Kdy za stolet někdo četl to, co jsme napsali, kde se bude divit a kde naopak mu to přijde přirozené, co píšeme my. Takže jak ty kritice prostě ano,
aby jsme nějak byli obecněji přirození, nebo tak. Ano, děkuji, tam myslím si, že velice dobře zaznělo to, že to skutečné poslání vždycky vychází z údivu nad nesamozřejmostí něčeho, co jsme do té doby pokládali za naprosto samozřejmé. Ale to je to objevení nového kontextu. Takže, ještě k té otázce kritiky? Ano, profesor. Já bych se chtěl vrátit s touto otázkou vlastně na dílo Mivy a zejména na tu stať Giacomettiho Oko, poněvadž ta vlastně velice podle mého soudu exemplárně ukazuje určité postupy autorky, a to na jedné straně si uvědomuje, že výklad Giacomettiho není možný bez určitých filozofických, politických, sociálních, existenciálních, řekněme, rámců. Ale na druhé straně pak přichází k tomu, co mi připadá jako pro ní pojem klíčový a co se vlastně objevuje i v některých jiných textech týkající se, myslím, že paštéky nebo malířství. A to, že vlastně veškeré tyto vlastně takové, jako řekl bych, vstupy politické, sociologické, filozofické, jsou sice důležité, ale že umělecké dílo není nějakým jenom rezervoárem pro tyto vstupy, ale něčím více nebo něčím jiným. A to něco jiného je tam charakterizováno jako výtvarná událost. A někde jinde dokonce velice hezky popisuje ten obtížný způsob verbalizovat takové to smyslové, senzuální uchopení prožitku uměleckého díla. A v řadě případů se tam projevuje právě ten, to určité napětí, jak věci umělecké artefakty jsou vytvářeny tím bezprostředně smyslovým způsobem, kde otázky racionality a intuice se do sebe jako zaklínňují a my jen nejsme schopni nějakým způsobem oddělit. A ten pojem výtvarná událost nebo smyslový prožitek si myslím, že vlastně nakonec je jakousi takovou jako pojmovou korunou, která ukazuje, v čem je smysl toho výtvarného díla, že je tam vždycky něco, co přes veškeré odkazy k filozofii, jak jsem říkal, sociologii a tak dále, nebude dokonale vysvětleno. A to si myslím, že je velmi cenné. A to se mi jako hodně líbilo. A pak bych ten takový jako osobní dojem bych tomu chtěl říci, že když jsem to teď pročítal, a to byly většinou jsou to texty z 60. let, tak jsem měl pocit, že to je psaný před 2 lety třeba, nebo před 3 lety. A to je na tom, to nevím, čím to je teda. To, ale je to tak neuvěřitelně jako... Zaprvé samozřejmě ten jazyk nespadá do takových těch tradičních historických klišé. Má takovou jako eseistickou svižnost a neustále jsme tam provázeni jakýmsi procesem otázek a myšlení. Neustále vlastně jakoby ty otázky jsou kladeny nám, my si je zodpovídáme s autorkou a tak dále. Je tam takový jako velmi, velmi pěkný způsob vlastně zavedení toho čtenáře do té problematiky. A to si myslím, že prostě je opravdu velká deviza autorky, ten způsob tohoto psaní, to musím říct, že velmi bylo potěšitelné. No, ne, já, protože tento údiv na těch je to aktuálně vyjádřený moc krásně v doslovu editora, syna pana Božíša, to vědou, nevycházím z údivu, když mluví o mamice, nevycházím z údivu, jak mohlo to děvče tak mohlo vidět a tak přesně, a tak přesně to napsat. Tak to je jedna z nejhezčích věd, myslím taky ten. Ano, profesor Krantola. Zmínil jste přesnost, což jsem si tady právě před chvílí poznamenala po té, co tady Jiří Šetlík krásně obdivoval metaforické psaní.
tak metafora je něco, co stěží označíme za vědecké. Metafora je otázka, zda může být pravdivá, ale rozhodně metafora může být a je ideální, když je přesná. A já sama osobně se domnívám, že práce historika umění je něco jiného, než práce kritika umění. I když právě jsme slyšeli, jak obrat k historii a schopnost obrátit se k historii, kvalifikovaně, vědecky obrátit se k historii, může být nesmírnou oporou a pomocí. Přesto se osobně domnívám, že práce kritika umění, a mluvíme tu o umění, ne o jiném posuzování, ale o umění, je práce, která není shodná s prací historika umění, právě proto, že cílem je zpřítomnit, objevit, ukázat kontext, ale velmi specifický kontext. Protože kontextem porozumění uměleckému dílu je vždycky osobní prožitek. A osobní prožitek není pouze smyslová záležitost, jak právě výtečně formuluje Iva Mojžišová ve svých textech o Giacomettim. Musím říct, že mě nejvíce potěšila drobná větička, cituji, zážitek z uměleckého díla, způsob, jímž se člověk vnímá, bývá zároveň stopou způsobu, jímž se dílo zrodilo. Stopa mi přijde jako metafora, která není možná vědecká, stěží, ji budeme posuzovat co do pravdivosti, ale je přesná. Ta čerstvost, živost psaní, když je čteme s odstupem tolika let, myslím si, spočívá právě v té schopnosti vyjadřovat se velmi úsporně, živě a přesně. Což se, musím dodat, tomu pověstnému kunsthistorickému povídání velmi zůstane daří. V tom si myslím, že je nejenom velikost, ale i aktuálnost textu Ivy Mojžišové a jejího myšlení. Pani Kamitášová. Zdá se, že se tu krásně ukazují horizonty práce, kritika a otázka je, či metafora nemohla být vědecká a jakým způsobem je overitelná, ale ak jsme hovorili o výtvarné udalosti a o práci kritika, tak potom, ak něco tyto dva polovy prepája, tak možno to, že kritik, ak je presný alebo v rozsahu svojej presnosti, poukazuje na nějakou vnútornú kritičnosť umenia, která je vlastná samotnému umeniu, a potom na nějakou kritičnosť, která je súčasťou jeho výkonu, to znamená kritičnosť nahliadania na umenie, posudzovania umenia alebo interpretácie. A to sú dva póly kritičnosti, které by se mohly nějakým způsobem stretávat alebo navzájem se obohacovat. A ak je vnímanie umenia do určité miery zmyslové, ale zároveň nějakým způsobem reflektované, ako ste to krásně nazvali, že tam nastává ta souvislost mezi oboma tými výkonmi, jednak akoby pocitovým, ak máme pocit, že umenie je to, čo vnímame zmyslovo a hlavně vyvolává nějaké počitky, tak potom je to možné, ale asi ho aj nějakým způsobem uchopujeme, aj kriticky, aj ho asi racionalizujeme. A zdá se mi, že v ideálních případech nastávají ty šťastné momenty, kdy se ty kritičnosti stretnou a navzájem se nějakým způsobem obohacují. To znamená, kritik je ten, kdo vie vyhmatnout vnútornú kritičnost umenia, vie ju nájsť, vie ju sformulovať. A potom ten, ktorý akoby je schopný formulovať tie metafory, o ktorých sme hovorili, to znamená, vie ich aj dostať do súvislosti alebo do vzťahu s vedami a s interpretáciou. A s tým možno súvisí tá živosť. Ak sa vám zdá, že tie texty sú živé, že sú témer súčasné, tak možno práve preto, že nám ukazujú stopu, ako bolo možné nájsť tieto kritičnosti a prepojiť ich navzájom. Ano, ta metafora je moc dobře, to tady zaznělo. Je otázka, jestli vůbec je něco jiného než metafora. Já si myslím, že ta slova, která necháme jako metafora, metafory jsou prostě chcíplé metafory, které se už natolik upotřebovaly, že už nefungují.
protože metafora je jedním z těch prostředků retoriky nikoliv jakožto umění mluvit, nebož to je retoriky, která představuje dynamiku pohybu na semantickém poli. To je ta, která umožní, to si Lukařovsky na Máchově má i ukazovala velmi krásně, jak to slovo, které tam je najednou, prostě změní to, ten celý ten kontext. Takže to si myslím, že je jedno téma, ale ještě jestli můžu teda se k tomu, protože tam byla ta výtvarná událost. Ta výtvarná událost je něco, co si myslím, že Chesterton někde vypráví o tom, že když jsou nějaké dvě postavy a ta jedna říká té druhé, víte, když něco vidíte tisíckrát, tak potom, když to uvidíte po tisící první, tak se vystavujete nebezpečí, že to uvidíte po první. To je ten moment, ta výtvarná událost je moment, kdy najednou se uvidí něco jiného v jiném kontextu a je to nesmírně důležité, protože to znamená, že ta kritika a kritéria, která do té doby byly, padla. Toto je smysl taky smysl umění. Změní tato kritéria, změní se i toto rozlišování a taky samozřejmě ta zodpovědnost, která tam je. Ale já zase se vrátím, protože pokud mi do té role moderátora předám to. Ano, prosím. Jenom takovou jednu větičku, která možná by mohla dál pohnout naším uvažováním. Kritik se podle mého mínění pohybuje na hranici a jeho role je právě role, a teď buď odloudného, anebo řádného překračovatele hranic a prostředkovatele přes hranici, protože prožitek výtvarného umění není verbální. A kritik je tu od toho, že převádí tento prožitek do slov. Navrhuji jako. Ano. Já bych chtěl ještě dodat jednu věc. Teď jsme se dostali na to pole kritik a historik umění. A jenom bych chtěl říct, nechci k tomu dodávat nic jako vlastního, ale chtěl bych jenom říct si, protože jsme tady především kvůli Ivě Mojžíšové, že ona vlastně obě tyto jakoby funkce spojuje naprosto ideálně a perfektně, poněvadž pochopitelně to, co tady máme, to jsou vlastně zvýtvarné kritiky. Ale jak možná ti, co se zabývají umění 20. století, vědí, tak ona napsala spoustu studií z oblasti klasické, moderní avantgardy. Zabývala se školou uměleckých řemesel, kde napsala desítky statí, z nich jedna byla publikována v prestižním anglickém časopise Journal of Design History v 90. letech. A současně vlastně objevila takové autory, jako byla fotografka Irena Blíhová nebo Ladislav Fontin, který byl znám jako historik architektury, ale ona objevala jeho fotografie de facto, byste měli, jestli se to tak může říci. Čili bych chtěl tady ukázat, že tady máme vlastně reprezentanta jakési dvojdomosti, jestliže to tak budeme nazývat, to znamená toho historika umění a výtvarného kritika. A v obou případech teda velice reprezentativní osobnost. No, tím se dostáváme jakoby k druhému okruhu, možná. Ano. Že bychom to už otevřeli, myslíte? Můžeme otevřít. Ne, tak ještě bych možná chvíličku zůstal u nás. Za chvilku máme malinké zpoždění. To je to téma, které se týká, řekněme, tady byl zmíněný ten Fulton, nebo ta fotografka Bauhausova, nebo Albers, který se ukázalo místo. Že totiž ta období těch 30. let, řekněme, je cosi, co je zvláštní v tom, že tam nevystupují žádné jako nacionalismy nebo něco takového. Tam je cosi jiné, to je moc hezky vyjádřeno z těch statí, které tam jsou. A co samo o sobě, já jsem to připomíná, že když já jsem vyrůstal v tom Uherském Hradišti, tam byly ještě ti velcí bibliofilové, které jsem to už potkával na
na chodníku, a to byli ti lidé, kteří zprostředkovávali přirozeným způsobem tenhle ten jistě Moravské Slovácko, a tam se tohle to prostě narozlišoval. Takže já jsem tam jako vlastně v těch 50. letech, to byl zázrak, že jsem najednou se mohl seznámit s věcmi, které jinak prostě nebyly veřejnosti přístupné nebo byly zakázané. A tam odtud vím teda tu velikou úctu vůči Galandovi třeba a slovenskému umění. Ale já mám, že jsem nemluvil moc jako o slovenském umění, že se nevykládalo, že něco takové. Takže tohle si myslím, že je druhé téma. A nevím, tam jsem nikdy nepřišel na to, jak by se to vlastně mělo udělat, aby se přestalo zatahovat tam věci, které jsou irrelevantní. Zůstalo se jenom v té, to je tak zmateně vyjádřené, že tu diskuzi radši pustím zase. Ale snad, jak to říkal Wittgenstein, skoro nikdy se netrefím, ale aspoň byste měli tušit, kterým směrem jsem se snažil střílet. Škoda, že nemám menej roku, strašně je to povzbudujúce a až neuveriteľné. A ďalšia vec, za čo sa chcem poďakovať, keď ste ešte nehovorili, ale je to cítiť v ovzduši, že toto je auditorium, aký som tiež nikdy v živote nezažila, že cítim, že sme na jednej lodi, a to nikdy nebolo. Ja som sa toho strašne bála, toho dneskajška. Neviem to ani popísať proste. Nikdy, u nás to nikdy takéto niečo sa nestalo a nikdy som v takom prostredí nebola. Fakt. Za to vám strašne ďakujem a som ráda, že také niečo existuje. A ja som si vedomá, že aj to ma teší, že niečo z toho, čo som urobila, nestráca platnosť, ale som si vedomá, že mám spustu rokov a nevybrala som sa, chcela som sa vybrať tou cestou, že keď sa tá železná opona zase vytiahla, alebo bolie, čo s ňou bude ďalej, tak som sa chcela pokúsiť vrátiť k súčasnému umeniu, ale chcelo to cestovanie a to som zo začiatku iba chvíľku, potom už som nemohla vôbec. A aj tak som si uvedomila, že to mladšie je pre mladších, oni lepšie cítia tú dobu. Pre nás je zase niečo, čo nám životná skúsenosť odkryla, čo človek musí nažiť hodne rokov, aby sa to pred ním otvorilo. Ale otázka, na ktorú by som sa rada niečo dozvedela, je otázka kritiky umenia, aktuálneho umenia posledných pre pána Jana 40 rokov, od tých povedme 70. inštalácií a všetkého tohto, lebo tá kritika sa musela zmeniť. Ja som ten odchovanec, autodidakt, šaldovsko, chalupeckovsko, smerom dozadu, a jaká je kritika dnes, to v podstate neviem. V našich časopisoch, alebo tam na Slovensku je strašne málo príležitostí, ale nejaké sú. Ale zaujímalo by ma to hlavne, že ako je to inde, aké iné črty má tá kritika, lebo musí hodne dopovedávať, tak ako to umenie, takisto ako tým viac je potrebná tá, povedme, sebareflexia autora, pre diváka a možno aj pre kritika. No, že ako to vyzerá, aké povedzme, kritéria má na kritiku.
To by bylo asi třetí téma, které by bylo, tak vím, že bylo teda současné umění, a zvláště teda současné umění slovenské a dost tristní. Přece jenom to jsem asi zatáhl dost tristní situace tady výstavních si pražských nebo českých vůbec, které nezprostředkovávají nám možnost se seznámit se současným slovenským uměním. Ale tady zazněla veliká chvála, jak si všem přítomným a za tu atmosféru, kterou je, tak já si myslím, že ji vyzkoušíme, já už to otevřu. Otevřu jedna dotazy vaše, ale mohou přijít kdykoliv. Jenom tady jsou asistentky, které vám dají mikrofon, abychom se slyšeli, aby to bylo zaznamenáno.